Ťapy, ťapy, ťapy. Bum. Postavíš se? Postavíme se. Sama. Ťap, pojď za mnou, pojď, Adriánko. Tě ožralo. Adriánko, postav se. Pojď za mnou. Adriánko, tě natáčí, ty to vůbec nechápeš. A tě natáčí, ono se chce chlubit. Ťap, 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 ťap. No ty jsi šikulka. Ťap, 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 ťap. Je. A půjdeš ještě za mnou? Adriánko? Pojď za mnou, pojď. Pojď. Jsou nějaké drobečky, co? Adriánko, hele, to máš už ženu. Ahoj. Adriánko. Pojď, je. Ťap, ťap, ťap za roženou. Ťap, ťap, ťap. To musíš postavit. Tak, pomalu. Je. Postavíš se? Postav se ještě, Adriánko. Tak. Ťap, ťap, ťap. A pojď za mnou, pojď. Pojď, půjdu nás za ruženou. S ruženou. Get. A ještě se postav. A jídlo. Šupina. Půjdeš za mnou, postav se, tak. A děkuji. Adriánko, pojď za mnou, pojď. Pojď. Bývá nám minuta, tak ji sem pošli. Víš za mamkou, jo? Pojď. Tak Vítko, ne? Pojď. Ťap, ťap, ťap. No jo, ťap, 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 ty jsi šikulka, pojď. A kam teďka půjdeš? Nikam. Bum. Křupina je nejzajímavější. Hi. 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 Chceš spinkat, jo? Hi. Postavíš se? Postav se. Adriánko, postav se. No tak. A ťap, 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 ťap. Tak, no teda. Hi.